Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušenosti. Vítám vás u poslechu podcastu Zapojme všechny. Mým dnešním hostem je metodička vzdělávání pro školy i rodiče Radka Kůřilová. Dobrý den. Dobrý den. Radka je spoluzakladatelka spolku RepLagMe, seniorní psycholožka, metodička a designérka programů a workshopů zaměřených právě na digitální gramotnost, digitální vzdělávání. V předchozím díle podcastu jsme spolu mluvili o zdravých návycích vůči technologiím z pohledu rodičů. Teď bych se víc chtěla zaměřit na školu a vzdělávání. A moje první otázka tedy je, jaké jsou výhody technologií pro vzdělávání dětí a jak se dají využít právě proto, aby výuka byla třeba zajímavější? Já si myslím, že výhod je spoustu a technologie je taky hrozně moc. Přemýšlím, jak to jako uchopit, jak to vysvětlit. Totiž ty technologie budou mít smysl vždycky, pokud jsou zapojeny smysluplně. Protože já tady můžu nahodit 10 různých typů na technologie, programy, edukační na počítač nebo do tabletů. Ale pokud nejsou použity smysluplně, tak vlastně ztrácí tu hodnotu. Takže záleží i, co má dostupný škola, jaký má pomůcky a jak je s tím ten učitel nebo učitelka naučený pracovat. Protože velmi často se nakoupí, tady máme, tady tenhle ten program, využívej to, ale vlastně vyučující neví, jak k tomu přistupovat, co s tím vlastně můžou dělat, jestli s tím pracovat v rámci jako třídy nebo individuálně. Určitě jich je hodně, ale potřebují ty učitelé s tím umět pracovat. A pak vlastně, když se nad tím zamýšlím a nejdu třeba jenom potom, teďka tady máme interaktivní tabuli a musím ji použít, ale mám tenhle ten cíl v tom vyučování. Můžu využít tyhle ty pomůcky, jaký to má plusy, jaký to má mínusy, tak vlastně to má tyhle ty plusy, takže to použiju, musím myslet na jiné věci, třeba mínusy je to, že to děcka třeba v životě neviděli, tak první hodinu si s tím budou hrát a prostě padne na to první hodina. No ale pak vlastně, jestli to nepřeváží ty přínosy, tak vlastně to můžu zapojit, ale nejít podle toho, mám tady interaktivní tabuli, takže vystavím hodinu podle interaktivní tabule. Někteří učitelé a učitelky mohou být obezřetní třeba s těmi technologiemi, tak netykají. Nějaké doporučení, kde můžou načerpat inspiraci nebo zkušenosti nebo si doplnit, řekněme, jako vzdělání? Pokud se třeba jedná o AI, umělou inteligenci, tak AI dětem má na svých stránkách krásně zpracované vlastně metodiky, srozumitelně, jasně a přístupně. Takže tohle jsou třeba takové jako nejjednodušší typy, jak to načerpat. A velmi často stačí jeden člověk v té škole, který je k tomu zapálený a vlastně ptát se ho na to, doptávat se. A chápu, že pro některý učitele to může být těžký. A neříkám, že jenom pro starší, bo někteří mladší, pro ně to může být těžký na ovládání, na pochopení. Pokud chcete vlastně vybavit ty děti nějakou gramotností digitální, tak vlastně nejde jenom o ty technologie, ale o posilování těch schopností, kompetencí kolem toho. Takže vlastně i bez těch technologií to jde a vlastně jsou i různý způsoby, jak třeba učit mladší děti informatiku bez technologií a někdy to je jenom i postupné myšlení, že třeba poskládání pohádky už mi pomáhá s nějakým informatickým myšlením, protože to jde krok za sebou, krok po kroku a dokážu to seřadit, tak vlastně k tomu to může i pomoct tady tohle. Co mohou vyučující dělat, aby podpořili zdravý vztah dětí k těm technologiím? Ideálně asi teda je důležité, aby měli pozitivní vztah k technologiím. A co dalšího je potřeba, aby ty děti se naučily ty technologie ovládat právě smysluplně a rozumně? Asi je dobrý, aby ten učitel byl otevřený. Nedbat jenom, že potřebuješ mít jenom edukační aplikace, jinak vlastně to je k ničemu. Naučit ty děti, jak fungují ty jednotlivé aplikace, sociální sítě, jak fungují algoritmy, jak nad tím přemýšlet, odkud třeba čerpat ty zdroje, i když je to často i pro nás těžký rozlišovat, který zdroj je relevantní a který ne, jak nad tím přemýšlet. Zároveň, tak jak jsme se bavili minule o těch rodičích, tak vlastně i tady je důležité, aby ten učitel přemýšlel nad tím, jak já používám ty technologie. Stává se, že třeba ve školách, kde jsou zakázané telefony, tak učitelé mají dozor a tam scrollují na telefonu. Může to být jenom to, že já si potřebuju zkontrolovat, jestli mi tam nenaskočil nový supl. Ale ty děcka už vidí, že tam ten učitel vlastně scrolluje a my vlastně nemůžeme. Bavit se i tady o tomhle, být otevřený, to je fakt ten základ. Bavit se, sdílet s nima. Třeba jedna paní učitelka takhle začala hrát s klučinou, nějaký farmářský simulátor.
dokázala se mu víc přiblížit, zjistila, co se mu děje třeba ve třídě. Klučina už jako nehraje simulátor, paní učitelka, jo, protože jí to chytlo a baví. Takže třeba tam ten učitel i objeví něco i pro sebe. Když mluvíme teda více o škole a vyučování a vyučujících, tak co všechno se dá zahrnout pod digitální gramotnost? Vy teď mluvila jste hezky o tom, že se to dá vlastně informatika naučit i neinformatickými metodami, tak co všechno spadá pod digitální gramotnost, na co by se ideálním případě měli vyučující zaměřit a co by měli sledovat? Ono těch věcí bude asi hodně. Já tím, že jsem psycholožka, tak vlastně nebudu úplně se dívat na ty technické věci. Samozřejmě jako informatické myšlení, algoritmické myšlení je tam jako důležitý. Z hlediska mého zaměření, tak vlastně nejde jenom tady o tu práci čistě s těma technologiemi, ale obecně o nějaké kritické myšlení. Empatie třeba i v rámci toho online prostoru, jaký jsou pravidla třeba komunikace v online prostoru a pak i nějaké odolnosti, co se týče třeba práce s emocema. Když řešíme emoce, budou třeba menší ty dopady těch technologií na zvýšení úzkosti nebo deprese. Vybavit i tady tyhle ty věci, protože jedna z věcí, když se bavíme třeba o digitální bezpečnosti, tak je tam ochrana zdraví, jak psychického, tak fyzického. Tak vlastně i nezapomíná na tady tyhle oblasti, protože velmi často se nám vybaví programátorství, jak teda pracovat s tím počítačem, ale už se nám nevybaví tyhle ty jakoby jemný dovednosti, na který se lehce zapomene, ale přitom na ně učitelé došáhnou spíš třeba než na ty technologie. Že to není takový technický problém, a spíš zase ta empatie a pozornost nebo komunikace. Vyučující jsou s dětmi docela často, každý den několik hodin, vlastně leckdy častěji než rodiče. Mohou si teda tak všimnout problému, který třeba právě děti začínají mít v rámci teda toho nesprávného nebo nezdravého užívání technologií. Jak se na to tak ve škole obvykle přijde? Máte takovou informaci? Já jsem dělala školní psycholožku, takže vlastně to můžu říct i z téhleté pozice. Často na to buď přijde třídní učitelka, učitel, pokud má pravidelný kontakt s tou třídou, ať už v rámci třídnických hodin nebo svých hodin, nebo učitelé, kteří tam mají často předměty nějaký, to znamená čeština, matika, kteří jsou tam vlastně každý den relativně a dokážu to víc jako vychytat, co se tam děje. Za mnou jako za psycholožkou přicházeli s tím, že si začali všímat něčeho, že vlastně tady tohleto dítě třeba začalo fungovat jinak, předtím byl veselý a najednou je smutný a vlastně se třeba o něj bojí a třeba už se s ním i promluvili. Takže i tady o tomhletom, jak často je v tom kontaktu, protože samozřejmě některý učitelé jsou tam jednou za týden a to nemají úplně šanci jako na to přijít. Ale taky je třeba důležité, jak ty učitelé mezi sebou komunikujou. Pokud je to sbor, kde já jsem zvyklá se bavit se svými kolegy, tak najednou zjistím, aha, tahle si všimla tohodle, ten si všiml tohodle a já jsem si všimla tohodle a dáváme to dohromady. Ale kdyby jsme si nesedli, tak to vlastně nikdy nezjistíme. Takže vlastně i tady o té komunikaci v tom sboru a jak já důvěřuji těm kolegům, kolegyním, že se jim můžu svěřit s něčím pracovním. Neříkám, že to musí být hnedka na osobní rovině, ale po pracovní stránce, že vlastně je tam za mě v pohodě něco říct, něco otevřít. Existují nějaký výzkumy, které říkají třeba, kterých dětí se to týká spíš, nebo u jakých dětí být bedlivější třeba právě, které jsou náchylnější vůči těmhle nezdravým návykům? Jsou určitě různý, ať už osobnostní rysy, nebo něco, co může citlivět to dítě nebo dospívajícího. Zjišťuje se, že neurotičtější lidi, to znamená takový ty nejvíc nervóznější, k tomu jsou náchylní. ADHDáci, lidé na spektru, tak vlastně ty jsou k tomu taky nějakým způsobem náchylnější, protože je to čitelnější, jasnější, srozumitelnější než třeba ta společnost, takže vlastně k tomu můžou víc inklinovat. Samozřejmě děti, které třeba nemají tolik pozornosti doma, tak vlastně z jakýhokoliv důvodu, tak můžou být k tomu náchylnější. Stává se mi, že se potkávám s dětma, kteří říkají, co všechno mají za sociální sítě. Třeba pak zjistím, že vlastně jsou to nejméně oblíbené dětské ve třídě, že doma to nemají úplně dobrý. Vlastně se to tam ukazuje tyhle ty jako niance jako okolo, že to není jenom o těch čistě technologiích, ale vlastně tady těch zranitelnostech. Tak to asi funguje podobně jako jakákoliv jako závislost, takový únik od té reality, která může být i bolestná. Existuje nějaký univerzální rizikový obsah, který je jako na tu návykovost horší než ostatní? Ono asi jako a priori jen tak jako
první obsah, se kterým se potkáme, jako třeba v sociálních sítích nebo ve hrách, nemusí být vlastně rizikovej. Pak zase záleží, jako jak pro koho. Třeba menší děti, fakt už prvňáci, druháci, velmi rádi hrají hororové hry, protože je to zakázaný, ale pak mají z toho špatný sny. Takže pro ně jako ten obsah je rizikovej. Pak pro někoho to může být porno, protože ve velké části toho mainstreamového porna je nějaká forma násilí. Takže se třeba naučí, že takhle to vlastně má vypadat, takhle to funguje. A když víme, jak vypadá sexuální výchova u nás na školách i doma, tak vlastně z čeho oni se učí z porna a tím pádem, pokud s ním už fungují nějaký roky, když se začnu dívat na porno v 10, v 11 letech, což se ukazuje, že vlastně to je věk, ve kterým se začíná dívat na porno, tak vlastně než se dostanou fakt do toho vztahu, tak to může vlastně nějakou dobu trvat a už jsem nějak podmíněná, že takhle to má vypadat. Takže to může být pro někoho rizikový obsah. Ale zase pokud jsou v tom ty děti nechaný sami. I nějaký agresivní obsah, násilný, zase pokud jsou v tom ty děti nechaný sami. Teďka jsme dokonce zjistili, že nám děcka říkali, že jim začínají přidávat do nějakých jako skupin, třeba facebookových, které jsou hodně extremistický a začínají jim psát jako hnusné zprávy. Tak to je třeba takový nový jev. Ale takhle se to vždycky jako objeví něco nového a dobrý vlastně bavit se s těma dětma, aby oni dokázali říct, mě teďka se děje tady tohle, je mi to nepříjemný. A aby věděli, co s tím můžu dělat, pokud vlastně se setkají s něčím, co jim cokoliv, jakkoliv nepříjemného. Může s tímhle udělat něco přímo vyučující? Může třeba ty děti nějak, nechci říct varovat, ale spíš připravit právě na to, že tohle je rizikový, tady to takhle úplně v realitě nefunguje. Může takhle s nima pracovat v rámci třeba svojí třídy? Záleží na to, jak má prostor, protože systémově to tam zatím ještě nastavený není. My se v Zreplakmí snažíme, aby digitální wellbeing byl součástí osnov a byl to součástí toho, co ty děti se vyučují, protože je to velká součást jejich života. Takže by se o tom měli učit. Zatím to suplujeme takhle jakoby těma preventivníma programama, který chodíme dělat do škol, ale zároveň někteří učitelé jsou velmi šikovní a zvládají to i sami. Dokážou to dělat třeba v rámci třídnických hodin nebo informatiky, nebo vlastně v rámci svého předmětu. Někteří si to i ukrojí z vlastního předmětu, aby se s nimi o tom pobavili. Ale už jenom to, že se bavím s těma dětma o těch technologiích, co se tam děje, co je třeba zajímá, tak oni můžou přinést něco, což mě vyskočí vykřičník, je tohle už je nepříjemný, tohle jako může být nebezpečný, pojďme se o tom bavit. Jak k tomu přistupujete, co vám na tom přijde fajn, co naopak ne. Pokud ta komunikace o těch technologiích, sociálních sítích bude pravidelná a bude i pozitivní nebo je negativní, tak vlastně oni začnou nad tím víc přemýšlet a budou i vědět, že tohle je bezpečný prostor, kam můžu jít, se svěřit, když potřebuju vlastně něco probrat. Takže rozhodně nevytěsňovat, nedělat, že technologie neexistují, to je asi důležitý. Co když mám ve třídě nějaký dítě nebo studující, který ty technologie nepoužívají právě, buď třeba, že v rodině nepoužívají, nebo nechce je třeba používat, jak pracovat pak s takovýmhle jako dítětem? Ono hodně záleží zase na osobnosti dítěte. Některý děcka to zvládají naprosto v pohodě s přehledem. A vlastně vůbec jim nevadí, že mají třeba tlačítka, když ostatní mají smartphony. Ale pro některé děti je to těžší. Bavit se i o tom, o těch hodnotách v té třídě. Protože třeba ten telefon, ta hodnota. Co je na tom to důležitý? Co vám to přináší? Co nám to naopak bere? My se třeba třeťáků, čtvrťáků na programech bavíme, jaká je výhoda telefon nemít. A oni začnou jako nahazovat příklady. Takže tohle může být nějaký přístup, bavit se o těch hodnotách jako celkově. Protože samozřejmě, že pro někoho bude ten telefon vlastně jakoby vyšší hodnota, ale to je tak, jak pro někoho je důležitý vlastnit auto nebo mít lepší značku auta. Takže vlastně bavit se o tom, co to o tom člověku vypovídá, jestli to fakt skutečně něco vypovídá. Teď mi napadá u těch starších dětí dospívajících, mi přijde, že ty technologie slouží jako docela důležitá věc komunikace s vrstevníky. Mm-hmm. Jak tady to vyřešit, když třeba si nepřeju úplně, aby to dítě ten telefon používalo? Vysvětlím mu, že to není taková přesně hodnota, ale jak pracovat právě pak s tím, aby nebylo sociálně izolovaný právě kvůli tomu, že ten telefon nemá? Od toho druhého stupně je důležité, aby ty telefony měly, protože tam mají většinu své komunikace. Takže je to i o tom, jak moc vlastně je důležitý si trvat na tom, aby tam ten telefon neměl. Případně ve chvíli, kdy já třeba chci, aby to dítě na chvíli ten telefon odložilo, tak jak si to ošetřit. My na programech dáváme takovou challenge, že děcka si můžou odložit na 2 hodiny telefon bokem,
aby to vydrželi. Občas ty děcka přijdou, ale já potřebuju vlastně fakt jako napsat tu SMSku, protože moje máma teďka ví, že mám přestávku a máme se na něčem domluvit a já fakt potřebuju jako se s ní na tom domluvit. Je to i to, jak ošetřit tyhle ty věci, tyhle ty chvilky. Když zakážeme dětskám telefon třeba ve škole, tak některý děcka budou v pohodě, protože ty kamarády mají ve třídě, ale některý ty děcka té třídě ty kamarády nemají a mají je jinde. A jediný způsob, jak s nima komunikovat, je třeba ten telefon. Probírat i tyhle ty možnosti a nezapomínat tady tohle. A že fakt pro ně ten telefon je důležitá součást té komunikace. Měla byste nějaké tipy pro vyučující, kteří pracují právě s různorodým kolektivem dětí, od těch, co užívají technologie, jak říkáte, třeba intenzivněji, těm, co je třeba ani nepotřebují tolik životu, jak pracovat právě s touhle jako rozmanitostí, jak to jako vyrovnat v rámci té třídy? Tím, jak děláme programy fakt od té třetí, čtvrté třídy, kdy třeba půlka ještě nemá sociální sítě, ale půlka už jo, tak vlastně víme, že to funguje. Že oni třeba už nějaký jako lehce povědomí mají a když tak jim to ti spolužáci vysvětlí a můžou se o tom víc bavit. Ve chvíli, kdy přinášíme nějakou technologii, tak vlastně nespolíhat na to, a tak všichni ty telefony mají, nebo všichni mají data, ale i tyhle ty, jakoby, ty třeba ty digitálně vyloučený lidi, jako na ně myslet a nezapomínat na ně, že to je samozřejmě, že všichni telefony mají a zároveň se toho moc nebát. A pokud mám ten strach, tak fakt dojít za těma dětskama, který ty telefony nemají. Mám v plánu tady tohleto. Je to za tebe v pohodě, zvládneš to, nebo potřebuješ ještě předtím něco vysvětlit, aby to nebylo ve třídě, protože chápu, že to může být těžký, tak vlastně můžu ti to teďka ukázat a pak vlastně se můžeme na to podívat v rámci té třídy společně a ty už budeš vědět, co máš dělat. Takže vlastně začlenit aktivně všechny ty děti bez ohledu na jejich zdatnost nebo zvyklosti. Některé děti umí být pěkně kruté, znám to taky z vyprávění svých vlastních dětí. Co jako vyučující můžou těm posměváčkům jako sdělit, aby neprobíhaly tam takové zbyteční konflikty? To se vracíme k těm hodnotám a k těm vztahům v té třídě. Pokud je tam jako bezpečně a pokud je to fajn, tak vlastně i ve chvíli, kdy se objeví někdo takový, kdy se bude posmívat, tak ta velká část lidí řekne, neposmívej se mu, tohle nic není k smíchu, my ho máme rádi, pojď, nevšímej si ho, což by mělo takhle fungovat zdravý kolektiv, protože ta většina tam dělá hodně. Takže podporovat tady tohle ozývání se, navzájem se postavit za toho druhého a jak. Vlastně i třeba ve chvíli, kdy se bojím, jak to udělat zase jinak, za kým můžu třeba jít. Posilovat tyhle ty věci dopředu, než jako fungovat jenom reaktivně, bavit se o těch hodnotách, proč je to tam důležitý, ale zároveň to nepřehlížet. Pokud se to tam stane a třeba za mnou děcka jako za učitelkou přijdou, paní učitelka Matěj se posmívá Tomášovi, nebo já si toho všimnu, tak vlastně to zarazit. Máme pravidlo, že tady prostě se neposmíváme a tohle není něco, o čem by se měl posmívat. Ukázat těm dětem, že tohle není vlastně ta norma, která by tam byla v pohodě přijatelná. Tak to asi platí u jakéhokoliv slovního násilí jiného typu. Existuje nějaké doporučení od vás jako od psycholožky, která se věnujete právě digitálním záležitostem, jak rozložit ideálně výuku mezi online a offline aktivity? Existuje něco takového? Jak jsem říkala na začátku, ono je důležité vlastně nad tím přemýšlet. I třeba jako v rámci toho, jak já se dokážu soustředit, když potřebuji pracovat třeba online. Je dobrý vlastně přemýšlet i nad tím, co všechno ostatní ještě potřebuju k té práci online na obrazovce. Protože mi najednou vyskočí 1000 různých notifikací, tak vlastně jak to udělat, aby mě tohleto nerozptylovalo. Nezapomínat, že vlastně k tomu potřebuju i tyhle ty jiné dovednosti, které v offlineu třeba tak často nepotřebuju. Ale stejně tak vlastně nejde ani ideálně rozvrhnout, kolik by se mělo věnovat času online a kterým jako offline aktivitám. Některé věci se dají líp vysvětlit fakt offline a víc to v klidu. A pak třeba můžeme jít do toho onlineu, můžeme to propojit. Ale nejde to říct takhle jako 50 na 50 nebo 70 online, 30% offline nebo naopak, aby si právě víc užili ten offline. A zároveň, co je důležité říct, že pro děcka už ten online offline není tak oddělený. My jako dospělí tam máme ještě nějakou tlustou zeď, protože jsme v tom ještě nevyrůstali tak, aby ten digitální svět byl tak přístupný a všem, ale vlastně ty děcka dospívající už tohle tom vyrůstali. Takže pro ně je to jeden svět. Důležité si tohle uvědomit, že oni to třeba až tak moc jako nerozlišujou jako my. Máte ze své zkušenosti psycholožky, která se zabývá právě digitálním vzděláváním, nějakou dobrou zprávu, co se vám třeba podařilo prosadit v rámci digitální osvěty?
My máme spoustu. Vždycky takový útržko IT, ale určitě, co se nám hodně daří, tak v rámci digitální výchovy, kde jdeme třikrát vlastně do třídy, pracujeme i s pedagogickým sborem, je tam jeden ambasador, který projde naším kurzem, máme tam i třeba seminář pro rodiče, máme tady i zpětné vazby z tohohle. Co se nám vrací, nebo v jedné třídě, co se nám hezky vrátilo, že si právě holčina myslela, že je na tom sama. Vlastně nikdo jiný vlastně tyhle ty věci neřeší. A najednou ona slyšela od spolužáků, že řeší taky to, že vlastně neví občas, co mají komu odepsat. A začali se o tom víc bavit. Co máme i vlastně potom zpětnou vazbu z téhleté školy, tak právě ta ambasadorka, která je jako víc proškolená, tak to tam udržuje, to téma. Vlastně se tam i zlepšily ty vztahy v tomhletom, že právě najednou se cítí víc bezpečně, ví, že se můžou jako svěřit s něčím, ví, že můžou jít vlastně s tímhletím tématem i za těma učitelama. I ty učitelé, kteří změnili vlastní chování v tom, že třeba jedna paní učitelka říkala, no já jsem chodila vždycky do třídy a první, co jsem udělala, bylo, zapsala jsem do třídnice, do elektronický, ale na mobilu. A ty děcka, které tam mají zakázané v té hodině, tak první, co viděli, bylo mě, jak jsem na tom telefonu a něco tam klapu. Takže to jsem si řekla, že dělat nebudu a posunula jsem to vlastně hezky takhle jakoby na chodbu, kde mě nevidí, anebo do kabinetu. Takže vlastně tohle třeba jedna věc. A pak mě napadá, jsem si vzpomněla na jednu paní učitelku, která šla na náš ambasadorský kurz. Šla tam na začátku, protože musela, protože ji tam poslal pan ředitel. Byla velmi výrazně proti digitálním technologiím. A vlastně na konci nám dávala zpětnou vazbu, že vlastně už pochopila, proč to děláme, tu práci tak, jak to děláme. Proč se bavíme s těma dětskama, proč to bereme i pozitivně, protože ona věděla i v rámci té své školy, že to fakt má smysl. Ty děcka při takových programech tak vlastně poslouchali, zajímali se, doptávali se a že to dává fakt nějakou změnu. A že když to začala uplatňovat i doma, tak i tam se začalo něco měnit. Takže tohle je příběh, který mě třeba hrozně potěšil, že vlastně někdo, kdo měl výrazně odlišný názor, vlastně během 4 měsíců zjistil, ale fakt jako vlastně to má něco do sebe, ten váš přístup. Takže asi aktivní vědomí a pozitivní přístupy. Jo. Zásada taková hlavní, důležitá. Já vám děkuji za dnešní povídání. Ještě bych chtěla dodat, že pokud posluchačky a posluchači mají potřebu se dozvědět něco víc, tak mohou navštívit webové stránky www.replagmi.cz zaměřených na digitální výchovu. Najdou tam články, tipy a případně si mohou objednat u vás kurz nebo workshop, kde se dozvědí víc od týmu odborníků a odbornic z Replagmi. Děkuji za návštěvu a budu se těšit někdy příště na viděnou, naslyšenou. Já moc děkuji za pozvání, naschledanou. Podcasty Zapojme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora rovných příležitostí. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.